reprezentační útočník U20 po dvou přípravných zápasech v Žilině Jan Čejka. Honzo, pojďme zhodnotit ty dva výsledky s domácím mužstvem. Byly to poměrně dobré zápasy do ofenzívy a ty jsi byl jedním z těch hlavních aktérů směrem dopředu. Tak oba zápasy byly velmi kvalitní, i když to skoro se moc neopovídá, ale Slováci podali dobrý výkon, akorát my jsme prostě více stříleli, více tlačili do brány, víc jsme napadali, byli jsme prostě aktivnější a taky tak vyplynul výsledek. No. Proti zápasům u 18, kde úplně nebylo co směrem dozadu hodnotit z pohledu českého mužstva, tak vy jste tam práci dozadu měli, tak byla to i ta defenzíva, na kterou jste se tady chtěli zaměřit? Tak určitě, chtěli jsme pomáhat backům, aby měli lehčí rozhrávku a vtlačili se pak do útoku rychle. Co nejrychlejší rozhrávka z obrany třetiny. A výborně jsme dokonce bránili, střely jsme měli více podle mě zblokovaných, než oni vystřelili na bránu, takže myslím, že kvalitně jsme zabránili. První i ten druhý zápas jste si už mohli zhodnotit, tak co se tam trenérům třeba úplně nepozdávalo, nebo co jste měli třeba z toho prvního utkání zlepšit do toho druhého? Tak měli jsme zlepšit první třetinu, ve které jsme byli takový vlažný, bohužel i v tom druhém zápase se nám nepovedla, ale postupně se to zlepšovalo, až nejlepší byly ty dvě třetiny, kdy jsme Slováky úplně přejeli a ve třetí třetině už jsme byli aktivnější, ale jenom jsme nedávali góly. Splnili tady ty dva zápasy podle tebe to očekávání, za kterým jste se měli? Ukázali se třeba Slováci v takovém světle, ve kterém jste předpokládali, že by mohli do tohle těch přípravných zápasů nastoupit, protože s čím odcestují za půl roku do Švýcarska se dá předpokládat, že zase bude trošku něco jiného ještě? Tak určitě jsme ukázali, že jak můžeme hrát s nima, ale určitě ve Švýcarsku bude úplně jiný tým, si myslím. Naberou další hokejisty a bude to úplně co jiného, takže tohle nemůžeme moc hodnotit, jak budou Slováci vypadat ve Švýcarsku, ale ukázali jsme si, že jsme pro výborný tým a že ještě až přijou další hráči, tak budeme fantastický a doufám, že se nám to podaří ve Vyspu vyhrát. Co ty individuálně, tyhle ty dva zápasy, protože v extralize myslím, že určitě zažíváš nejlepší rok zatím za ty dvě, tři sezony, co ses tam dostal do ní. Aspiruješ na hráči měsíce listopadu mužské extraligy, patříš mezi tahouny u dvacítky. Spekulovala se o tebe, dejme tomu, na ty Košice před rokem, tak cítíš, že tohle je takový zlomový rok třeba, nebo ta příští sezona, nebo ten vrchol ty příští sezony? Tak určitě se chci co nejvíc připravit, určitě to je velký, bude ve dvacítkách a chci obhájit zlato, který udělali loňský dvacítky a určitě to je jeden z nejdůležitějších roků, který budu rád. Když to není Kanada, prostě Amerika, je to Švýcarsko, tak je to krásná, nová, nádherná hala. Tak určitě jste na to koukali, kde se bude hrát a prostě ten juniorský šampionát má každým tím svým konáním asi prestižnější takový místo, bych řekl, že jo? Je to tak? Tak určitě je to lepší než Česká republika, až pojedeme autobusem, budeme si užívat srandy a je to určitě lepší, než kdyby to bylo zase v Česku.